Takže čus lidi, já vás vítám u prvního videa na tento kanál. Já jsem Bombonek a tohle je Honzip. Čus, nezapomeňte se kouknout na můj kanál, budete to mít v hlavním popisku. Určitě se tam koukněte a najdete odkaz na tom hlavním popisku. Tak nezapomeňte dát tady páčový odběr. A tady je vlastně pozvánka na stream na můj kanál. Ano, proběhne asi tak za 10 minut, možná za 15. Přibližně tak kolem těch 20 minut, za 20 minut. Takže nezapomeňte se přijít podívat. Budeme tam jenom my dva, že jo? No. Jo. No, a co? A budou tam možná nějaký malinký challenge, už byly, jakože, ale potřebujeme něco vymyslet, takže to nahypujte a pište, co máme dělat. Jo. Třeba podívejte se na stream, který proběhl před 5 minutama. Byly tam strašně moc challenge, Pikachu challenge, co tam bylo, fackovací challenge, malování hubou a pak jsme se tam jenom povídali, že jo. Jo. Takže nezapomeňte se podívat a tohle by bylo asi konec pro tohle video. Tak zatím... Čus. Čus.